Tohle to bolí. Tak se spálím já. Tak tohle. Se nestíhá. Ne, jdeš, to tam podáš. Ne, stoj, chce to sypat. Ale Petro, mí, jo? Počkej ještě. Brzděte, jo, dámy. No, ty si nedáš pokoj! Jímhle, Herko, říkám, že máš zabrzdit. Tak, a Davide, ty končíš. Jo, moment. Teď to otočíme, a to ještě ty, jo?